Jeni, já vím, že tohle období není zrovna úplně nejlepší v tvém životě, protože jsi krásně po sobě přišla o rodiče. Co se stalo? Tatínek odešel na konci listopadu po vážné nemoci a pak jsme se s bratrem starali vlastně několik měsíců o maminku, která následně onemocněla, protože na sebe byli hodně navázáni. A vlastně starali jsme se o ní doma až do poslední chvíle. Dá se říct, že žalem odešla? Onemocněla, ale určitě se hrál roli ten stres odchodu tatínka. Jak to vůbec zvládáš? To období je opravdu velmi, velmi těžké. Vyrovnávám se s ztrátou, ale mám dceru a mám práci, která mě baví a myslím, že vlastně i koníčky, dcera mě, přátelé mě nabíjí dál a jako je to, teď je to v podstatě 6 týdnů od maminky, takže už jsem v podstatě i odložila černou barvu tento týden, takže prostě je to těžký, ale jedeme dál. No. Na odchod rodičů není nikdo připravený, když jednou musí nastat. Ano, je to tak, je to tak. Jsi zmínila bratra, ani jsme nevěděli, že máš bratra. Ano, mám bratra, který je lékař, je o 6 let starší. Takže ty lékárnice, bratr lékař, takže medicína je v rodině. Ačkoliv nikdo z našich předků nebyl vlastně ve zdravotnictví, tak my oba jsme se rozhodli pracovat ve zdravotnictví a vlastně já jsem teda i v dětství chodila do kroužku Mladý zdravotník, takže nějak prostě ten obor je pro nás oba vlastně celoživotní nějaká náplň. Jeni, stále se věnuješ medicíně nebo vůbec? Takhle nemyslím, že bys byla lékařka, ale jako lékárnice, nebo v tomto oboru stále figuruješ? Stále pracuji ve farmacii a v lékárenství a dokonce teď vlastně po víkendu mě čeká poradenství pro veřejnost na stanu proti melanomu, což je vlastně už 18. ročník a například loňský rok se z 3,5 tisíce lidí odchytlo vlastně 103 zhoubných nádorů, takže je to jako vlastně aktivita, která má velký smysl. Pořád jsem ve zdravotnictví a věnuju se těmto vlastně projektům. A kde váš stan najdou vůbec lidé, kteří by si chtěli nechat vyšetřit znamenka? Stan bude na náměstí na Václaváku 20. v pondělí v úterý teď a potom vlastně za týden je v pondělí v Brně na náměstí Svobody a další úterý je potom v Ostravě v Avion Shopping Parku. A tam všude budeš? Tam tě všude můžou potkat? Ano, všude a vlastně jsem tam už třetím rokem, se věnuji této akci a v podstatě konzultujeme s lidmi, jak se chránit před ultrafialovým zářením a spoustu dalších jako věcí, které se týkají rakoviny kůže a jsou tam lékaři, kteří vyšetřují ta podezřelá znamenka. Jeni, ty jsi ještě, nevím, před pár týdny byla sama zraněná, měla jsi spíš něco, nějaké pohmožděniny, co se stalo? Hele, to bych asi radši nerozbírala, nestojí to za řeč v rámci, radši bych se to... Já jsem ráda, že jsem se dostala, že jsem se nějak vlastně dala dohromady a chodím na rehabilitace a věřím, že bude všechno v pořádku. Stalo se to tvou vinou, nebo já nevím, při sportu, při pádu? Ne, žádné lyže a nic takového. Já jsem tím, že jsme se starali o maminku, tak jsem letos vlastně lyžařskou sezónu úplně vynechala. Byla jsem o víkendech v Oničově. No, ale do toho všeho ještě přišel, nebo asi byl rozchod, nebo byl tvůj partner, bývalý partner oznámil rozchod. Nevím, jestli je to čerstvé, nebo už to je delší dobu. To nějak zároveň s odchodem mojí maminky a já myslím, že já se vyrovnávám se ztrátou rodičů a pečuji o dceru a to je pro mě vlastně důležité a to ostatní jde úplně na druhou kolej a prostě tím se vůbec nezabývám.